Takže na kameře Jiskra TV mám kouče hostujícího celku ze Sokola Hostoň, pana Kubíčka. A chci se zeptat, dnešní zápas se vám povedl 4-1. Naplnilo vám to vaše představy o tom, jak bude Jiskra Domažlice hrát proti vám? Naplnilo nám to plány, věděli jsme, že po příjezdu, že to hřiště není ideální, což Domažlice jsou hodně kreativní, takže asi jim to trošku i komplikovalo rozehrávku. Nicméně to nebylo o Domažlicích dneska, ale o našem skvělém výkonu. Kluci dodržovali úplně taktický plán, do puntíku bojovali jeden za druhýho a napadali nám tam góly. Měli jsme si ze 7 šancí jsme dali 4 góly, takže to je strašně důležité v takovém zápase. Takže se určitě spokojený. Vyzvihl byste někoho, to je spíš asi kolektivní výkon, ne? Asi bych řekl. Jasně, určitě celý tým bych chtěl pochválit, realizační tým. Jeli jsme sem, že budeme bodovat a to se zvládlo a chtěl bych speciálně teda vyzvihnout střelce 2 gólů. Určitě. Klimendu po operaci po 2 měsících vrátil se do sestavy a rozhodl dnešní zápas nejenom gólama, ale i svým nasazením strhl ostatní, dřel, napadal, takže toho bych jako chtěl zmínit zvlášť. Určitě. Zeptal se, další kolo hrajete s kým? Další kolo máme Loko Vltavín. Jo. A ve středu máme pohár s Bohemkou. S Bohemkou. Takže to jsou dost takový zajímavý zápasy pro vás, takže jak vidíte ty 2 zápasy? Nejprve Bohemku. Tak čeká nás Bohemka, budeme doma, přijde hodně lidí, takže určitě si jdeme pro postup. Jasný. Chceme prostě kousat, být nepříjemní a pokusit se o zázrak. A pak doma zase nachystat síly, aby jsme zregenerovali. Jasný. A v neděli to potvrdit tohle vítězství doma s Loko Vltavín. Loko Vltavín, že jo, to je taky těžký super, že jo, taky tam chodí hodně hráčů ze Sparty. Takže jak vidíte to Loko? No zatím vidím teďka Bohemku, takže teďka už přepínáme na Bohemku a pak až budeme na Loko Vltavín. Takže gratuluju a děkuji za rozhovor. Díky.